We're bending sunlight rather than trying to recreate the sun in a nuclear power plant. Takže spíš se snažíme o to, abychom světlo ohli a přivedli si ho tam, kde ho máme mít, než abychom stavěli nové světlo pomocí atomových elektráren. And bringing an Amazon jungle into New York City. A tím způsobem i přinášíme amazonskou džungli do New Yorku. Then water harvesting, which is definitely an issue in many cities. We're making the building itself harvest the water. The roofs become harvesting canals to run water to the cisterns. Vodní hospodářství je velmi důležitý prvek na některých místech světa. Funguje to tak, že ze všech střech celého domu schraňujeme vodu a ta nám teče do velkých nádrží. So it's not that we actually design these buildings, we let the phenomena that we're trying to encounter tell us how to build these buildings. Není to tak, že bychom si vymýšleli, jak by ty budovy měly fungovat, ale my spíš se koukáme na to, jak příroda pracuje a podle toho se snažíme jí vyjít vstříc. We're running water, harvesting the water, running it in canals to cisterns, basically aqueducting it from other parts of the roof to get into the cistern that's buried. Víceméně děláme to, že všechnu vodu, která nám na ten dům nateče, schraňujeme pomocí takových akvaduktů a to všechno jde do nádrže, která je zakopaná v zemi. We store it underground in cisterns near the building. Uchováváme ji v zemi, zakopanou v takovýchhle nádržích velmi blízko budovy. These are cisterns in Jamaica, veneered with plastic bottles. Tohle jsou cisterny, které máme na Jamajce, jak vidíte, tak jsou obloženy plastikovými lahvemi. The path of the water. Takhle teče voda. We organize it with a module that filters it, pumps it, pushes it into pressure tanks, ends up with a bacteria drinking filter. Máme tam systémy, které nám to tlačí skrz, filtrují, natlakovávají a končí to bakteriálním filtrem, tak aby se ta voda dala pít. And of course we do solar hot water, which is not rocket science. A samozřejmě využíváme i ohřev vody solárním způsobem, což není žádná převratná technologie. And then once you've used the water, we bring it into what we call botanical cells to contain and treat the water on site so you don't need to tie into the city sewage system. Ve chvíli, kdy tu vodu zpracujeme, tak ji přivádíme do toho, čemu říkáme botanické buňky. To jsou ty nárazníkové zóny, ve kterých nám roste nějaké jídlo, nějaké rostliny a tam vidíte, že výhoda tohohle je, že nemusíme být připojeni na žádnou kanalizační síť. We call these botanical cells. They're rubber-lined cells with rock in the bottom and dirt on top. You take a shower and it runs into the botanical cell. Jak vidíte, říkáme tomu botanické buňky. Jsou to doslova buňky, ve kterých které jsou vyloženy gumovými plástvemi, na tom jsou kameny a na tom je hlína a když se osprchujete, tak tam ta voda nateče. In the botanical cell, the plants, as they suck up the water, they shoot out oxygen, and that is called oxygenation, and that's what cleans up the water. Tím, jak rostliny tahají nahoru kořeny vodu, tak se okysličují a to okysličování je proces, který vodu čistí. You bring that same water back up with a little pump and filter to flush your toilet. A když tu vodu taky přivedete zpátky nahoru a máte tam nějaký kompresor, který vám ji vytlačí, tak tím můžete i splachovat. And then that water goes out to a septic system with contained botanical cells outside for landscaping. A taková voda potom odchází ven do další botanické jednotky, kterou považujeme za něco důležitého pro hnojení. And that results in the use of water 4 times. Once for a shower, twice for growing food and flowers, 3 times for flushing a toilet, and the 4th time for landscaping. The same water is used 4 times and it reduces the sewage. Takže vidíte, že my využíváme jednu vodu vlastně 4krát. Napřed se s ní osprchujeme, pak na tom 2krát vyrostou rostliny, pak tím spláchnete a pak to ještě jde někam ven, kde s tím něco pohnojíte. And you end up living in an Amazon rainforest. A skončíte tak, že žijete v amazonské džungli. Bananas, food growing in your living room. Banány, tady vidíte, že vám v obýváku roste jídlo. The black water
goes into a septic tank in a normal situation and out to a drain field or a municipal sewage. Za normální situace vám ta odpadní voda jde do městské kanalizační sítě. We put our systems in with a conventional system so that the conventional system is still in place for the people, the authorities that would be insecure with this system. A my samozřejmě umíme instalovat náš systém i tak, aby tam byl vedle toho normálního konvenčního systému a aby úřady neměly problém s tím, že nejste připojeni na kanalizační síť. And the whole process of treating sewage is creating a botanical rainforest. A celý proces v podstatě znamená, že my zpracováváme odpadní vodu k tomu, abychom vytvářeli tropický prales. So every one of these types of buildings, no matter where it is on the planet, is a tropical rainforest for the people, and the rainforest produces oxygen for the people as well. Ať už takováhle budova stojí kdekoliv na světě, tak vždycky vytváří kyslík a kyslíkem obohacuje lidi, kteří žijí v té budově. And again, this is encountering biology and natural phenomenon for sustenance. A toto opět připomínám, že znamená pochopení a využití přírodních fenoménů a přírodních jevů k tomu, aby nám poskytovali obživu. This is the pump panel that brings up the used water through a charcoal filter to flush the toilet. Toto je panel, na kterém vidíte, že nám to využitou vodu přináší skrz uhlíkový filtr zpátky do toho záchodu, abychom mohli splachovat. The toilet water goes to a conventional septic tank where the anaerobic process takes place, turning solids to liquids. The liquids go out into another rubber-lined botanical cell. A tady vidíte, že ta voda z toho záchodu potom nateče do třícestného způsobu zpracování, ve kterém se oddělí pevné části od kapalných a ty kapalné dál jdou do další botanické jednotky. These botanical cells for landscaping can turn the desert that we live in into an outdoor forest. Tyto botanické jednotky pak přetvářejí poušť, ve které žijeme, do doslova lesa. And we're bringing in animals now that the desert is turning to a forest, so animals are coming. A vidíte, že když se proměňuje poušť v les, tak nám přijdou i zvířata. And this then results in food production inside and outside of the home. A výsledkem je samozřejmě produkce potravy, jak v domě, tak mimo dům. Normally we grow food in little gardens. Normálně svoji potravu pěstujeme v zahradách. Yet we have rooftops that could be gardens. Ale máme taky střechy, které se mohou zahradami stát. So if we can bring food back to the city and treat sewage at the same time. Takže tímto způsobem jsme schopni vrátit produkci jídla do města a ještě využívat odpadní vodu. And you can imagine what would happen in a city like this if all the buildings were treating their own sewage and growing food. Určitě si dovedete představit, jak by to vypadalo v takovém městě, kdyby každý dům pěstoval vlastní jídlo a zpracovával vlastní odpad. It would greatly reduce the carbon footprint of delivered food that is produced thousands of miles away and delivered. Samozřejmě, že by došlo k snížení uhlíkové stopy, kterou potřebujeme na to, abychom dovezli jídlo, které je vypěstováno někde 1000 kilometrů od vás. So we have taken the food production to new levels now, and we're starting to grow fish in the home. Posunuli jsme ten způsob ještě dál a začali jsme pěstovat ryby. This is fishing in your home. To znamená, že budete rybařit ve vlastním domě. This is my grandson. To je můj vnuk. Learning to fish in his living room. Učí se, jak rybařit ve vlastním obýváku. Just notice how many seconds until we catch a fish. Všimněte si, kolik je to vteřin, než se k té rybě dostaneme. Protein. To jsou proteiny, to jsou bílkoviny.
Then we clean it and we mix it with garnishes and salads and fruits from the garden in the house, and we have a meal. Rybu očistíme, smícháme ji se s něčím, jako je salát, který je přímo vyrostl u nás doma, a máme celé jídlo. Volají mi z jiných světů. So the protein, the food, it's all interlaced. It's the food, it's the sewage system, it's the heating and cooling of the home, it's sustenance. We're trying to make these homes be sustenance first. And if we all establish for all of us on this planet sustenance, food, water, shelter, sanitation, heating, cooling, if everybody has that first, there will be an economy that will emerge from that, but it will be insignificant. Jak vidíte, je to všechno propojené. Je chlazení, topení, proteiny, rybaření, pěstování potravy, to všechno je v domě. A když budeme vytvářet domy, které tohleto všechno jsou schopné zvládnout, tak v podstatě budeme vytvářet naprosto nenápadnou ekonomiku. So these are just the various kinds of foods that we grow in that home. Tady vidíte různé druhy jídel, které jsme si vypěstovali přímo doma. Even mushrooms. Dokonce i houby tam máme. Edible mushrooms. Jedlé houby. Artichokes. To jsou artičoky. Eggplants. Lilky. Grapes. Hrozny. Peppers. Čili papričky. Melouny. Watermelons. Bananas. Banány. Cantaloupes. Melouny. Eggs. We don't live with the chickens. We have their own little house, their own little earth ship. Ty mají vlastní zeměloď. This is where they lay their eggs. Tady snášejí vejce. And we deal with the predatory bugs. So we're dealing with nature all the way around, but we're living with it. We're using it to take care of us rather than destroying it. Like the nuclear power plants and many other aspects of our utility systems do. Samozřejmě, že využíváme přírodu, ale my se s ní hlavně snažíme žít, my ji nějak nechceme ovlivňovat, chceme, aby se o nás příroda sama starala, ne jako třeba jaderná elektrárna. So it's been said that learning to make fire is the most important point in human history. And I have noticed that then humans promptly begin burning everything on the planet. Říká se, že člověk, když vynalezl oheň, že tak učinil největší a nejdůležitější vynález v dějinách lidstva. Já jsem si všimnul, že lidi začínali ten oheň využívat k tomu, aby spálili všechno, co na planetě existuje. This kind of a building that does all of these things eliminates the need for fire. Tato budova, která umí všechny tyhle věci, tak v podstatě žádný oheň nepotřebuje. And it makes me think then that the next most important point in human history will be when we all learn not to need fire. Takže si říkám, že ten další krok v lidské historii bude ten, že se musíme naučit žít, jak oheň nepotřebovat. And by fire I mean coal-fired power plants, nuclear power plants, diesel-powered power plants. Fire of any kind takes fuel, fuel takes our life. Když mluvím o ohni, tak myslím jaderné elektrárny, uhelné elektrárny, tepelné elektrárny, dieselové elektrárny, cokoliv, co je nějakým způsobem oheň, který spaluje v podstatě naše životy. Fire is in the sky with the sun, water comes from the sky. We can encounter these natural phenomenon to have life. Oheň máme na obloze v podobě slunce, z oblohy nám taky padá voda. Když pochopíme a využijeme fenomén přírody a budeme umět s těmi prvky pracovat, tak nám dá všechno, co potřebujeme. And it's not a bad life. A není to špatný život. Could do worse. Můžete na tom být i hůř.